Tak, došli jsme za makro. A za makro je taková pěšinka směrem k trati. Minulé video se předčasně ukončilo, takže jsme z Černého mostu došli k makru směrem na sever. A podíváme se, jak to tady vypadá. Nicméně, myslím si, že je to tady předělaný tou stavbou. Je to tady teda pěkně rozbahněný teď. A ten krásný podchod, co tady byl, byl vlastně zrušen. Takový starý, tajemný. A místo toho tady byl postavený, koukám, nový. Tady je to bahnitý. Protože je tady kvůli odtoku vody, aby ta voda měla kudy odtejkat. No, tak je to tady teď luxus teda. Podešli jsme tu trať, takže opravdu od toho metra Černý most je to daleko, daleko. Tady by nikdo nechodil, kdyby tady byl chodník. No. A přešli jsme na druhou vlastně stranu ty tratě. Od Rajský zahrady jsme na Horní Počernice. To je ta elektrifikovaná trať. Nicméně, jak jsem vám říkal, je tady i ta druhá trať. A tady už je ta vlastně ta přírodní památka skály. Oni potom ty skály jsou dál vidět, tam už to není moc přístupný, jenom po trati, kde opravdu ty skalnatý útvary hodně jsou, ale oni jsou vidět tady, protože tam je taky rekreační. Tady je to jenom na kolejích vidět, protože museli vykotlat pro tu trať v tom skalisku vlastně průsek na kolej. No a dojdeme hned k druhé trati, která není elektrifikovaná. Tady končí elektrifikace. No, ale byla zrekonstruovaná aspoň kousek podle toho štěrku. Na konci je to vykotlaný do těch skal, ale jsou tady i místa, kde opravdu je to takový relaxačnější. Tady jdete jenom po kolejích a není to úplně bezpečný, hlavně v tom vykotlaném místě. No a půjdeme se podívat na vyhybku. Mezitím, než tam dojdem, no jsou tam lidi. Se tam pracuje dneska. Nicméně je to vidět i odsáď, že tady je to místo, kde vlastně se ty dvě tratě od sebe oddělují. No. A to je ten důvod, proč na Rajské zahradě, která je odsáď nějaký kilometr, můžete přestoupit z jednoho vlaku na druhý a on vás odveze po druhý trati. To je vlastně výpadová trať na Liberec, což je šílený, ty vlaky přímý nejezdějí, musíte rychle kam do Turnova, můžete zpěšit. Do Turnova jezdí přes všechny jedny, teď si zpěšit, ty jsou příjemnější a jízdy zase jsou pomalejší ještě než ty rychlíky taky nejedou rychle. Trvá to 2 hodiny do Turnova z centra a potom tam je přípoj další půl hodiny do Liberce, takže 2,5 hodiny. A to vám ten žlutej, vlastně žluták tam doveze autobus z Černého mostu za 1 hodinu 10 třeba minut, jo. Takže na denní ježdění to opravdu není. No a teď přecházíme mezi vlastně dvoma tratěma. No a tady už je jenom taková budička. Byla tady zděná bouda skály, odbočka skály se to jmenovalo. Byla tady železničářka většinou a ta to tady řídila. Teď už to tak není. Teď už to je všechno automatický. No a v dálce vidíme vlastně tu vyhybku. Makro a Černý most.
to je ten důvod, proč vlastně ty vlaky budou zastavit na Rajské zahradě, že tady by tom nebylo vhodný. Takže proto. Jo, to rozdvojní trati. Kdyby náhodou někdo nevěděl, jo, tak prostě třeba je zdaleka, nebo to neví, kde to tady na Černém mostě se rozdvojuje. Takže směr Lysá nad Labem, Poděbrady, Nymburk, Hradec Králový, odbočka na Kolín, že jo, na Trutnov vlaky jezdí elektrifikovaný a tudy směr na Všetaty, Neratovice, Všetaty, Mělník a směr Mladá Boleslav, Turnov s přestupem na Liberec a nebo přímo vlaky až do Tanvaldu po dieslu, protože vidíte, že tady elektrifikace končí a tady se pohodnou. Takže bych se s váma chtěl rozloučit v dodatku videa. Dál se vidíme i odbočku vlastně těch kolejí. Vlastně ta odbočka je na z druhý na třetí kolej, takže se dá jet z těch tří kolejí po třetí anebo druhý. Většinou se jezdí přímo po třetí, ale jsou místa, kde se jde po druhý a tady se teprve odbočuje. Jo, dvě koleje vlastně od Rajské zahrady obě dvě vedou na Mladou Boleslav. U ty první koleje myslím si, že vyhybka není. Takže z první koleje nejsem si úplně jistý, možná tam je. Když tak dejte do poznámky, teď tam jsou stavební stroje. No. Tím jsem s váma chtěl rozloučit, kdo vidí jenom ten kousek videa, podívejte se na video před, kde je to o celý stanici Rajské zahrada, o sídlišti Rajská zahrada Černý most, o historii trochu a o tom, jaký to všechno mělo vývoj, že po 25 letech vlastně od výstavby Rajské zahrady stanice celá 25 letech až teď dochází k těm posledním úpravám. Nicméně ta trať se bude rekonstruovat ještě dál, jo, tam na tu Lysou nad Labem, takže to jde pomalu, takže je to prostě nadlouho, ale už ty vlaky tady můžou takhle v pohodě stavět. No. Ono, jak je to vysoko, tak třeba Satalice a Čakovice, tak ten vlak vlastně musí jet kolem Černého mostu a vrací se směrem tady velkým obloukem zpátky na Čakovice, protože z Vysočan je to strašná vejška, jo? Tam je i ta estakáda pro auta. Super, vláček. Je tam ta estakáda, takže ten vlak tady musí jet pomalu. Delší trasou, aby to všechno vystoupal. No a jinak tady jsou i bezdomovský místa. Dá se tady dobře v některých lokalitách i v létě stanovat. Je to blízko Černého mostu, ale není tady voda, no, není tady řeka, je to vysoko. Nicméně je to škoda, že tady není ten starý podkop, ten byl takový maličký, hezký, starý, ale zmizel vlastně v propadlišti dějin tím, že ta trať se předělala a udělal se ten podkop větší, což je i lepší, protože to se tam šlo fakt jako schrbený, jo. Já se s váma rozloučím tímto dodatkem a budu se s váma těšit na další nějaký video, ať už o chemii, fyzice, železnici, nějaký výrobě z nějakého továrny nebo z jiného průmyslového objektu. Tak vám to tady takhle ještě poskytnu, jak to tady je z druhé strany. Vidíte rok 2022, jo, opravdu nově udělaný. A tady je takový maličký jenom průchod, jo, maličký, museli jste se skrčit, opravdu hodně bezdomovský. A v noci to tady krásně svítí, když vidíte, teď jste už jako vy v Praze. Problém je teda v tom, že teď je to tady hodně rozbahněný,
Ale to se změní, protože ty stavební stroje, tady jsou všude stavební stroje, to všechno zmizí, ono se to zase usuší, zaroste to. A lidi zase zapomenou, kudy se sem vlastně dostat, ty trati od Černého mostu. No, já teď se budu snažit se tady dostat zpátky vlastně k metru. Bude trošku oříšek. Nicméně, kdo by si to tady chtěl projít, tak ta oblast je poměrně veliká, ta oblast skály. V létě je to tady už samozřejmě hezčí. Jo. Jakož minulé video skončilo uprostřed cesty, tak vidíte jenom zpáteční cestu k metru. Jinak ta kole je teda vidět, vidíte, že ohně výš než vlastně i ta Černý most. Opravdu ty výškové rozdíly tady jsou a z toho to všechno plyne, že prostě se to tady musí překonávat různými možnostmi. OK, takže půjdem makra a zpátky vlastně k metru Černý most. Jinak já ještě popřemýšlím o dalším nějakým železničním videu, který zase bude z nějaký zajímavý akce. A plus sledujte tedy má videa o chemii. Budou tam i různý tematický další okruhy, kromě toho diskuze o chemii jsou nevyčerpatelný. Takže tam se přiučíte spousta zajímavých věcí o hmotě, o chemických prvkách, o molekulách, jak se slučujou, o vazbách. A udělám i video vlastně o takový zamýšlení, jak vlastně, proč hmota vůbec existuje a kde se vzala. Jo, protože říct, že jenom něco je pěkná věc, ale otázky jsou taky proč, jo, chemici, fyzici si taky kladou otázky, nejen popisný, je to tak a tak, změříme to, popíšem to, dáme tomu nějaký značky, vzorce, nějakou charakteristiku, ale taky proč to vlastně všechno je, kde se to vzalo a z čeho to vzniklo, a jestli to má nějaký význam, anebo je to všechno jenom prostá náhoda. Na to všechno můžou být témata další navazovat. Já říkám, je to možnost dlouhodobého, další dlouhodobý diskuzí. Tak, my už se přibližujeme k metru, k tubusu, takže není to tak daleko k ty odbočce, ale není to tam, jako je to tam ty rozbahněný, jako to až zaroste, až to tam všechno skončí, tak potom se to tam dá, potom máte různý pěšinky, můžete si jít, anebo jít těma pěšinkama směrem právě pěšky podél trasy a dojít třeba až do Liberce, k Jízeře a podél Jízery dál. To máte třeba na den, na dva. Tak, já se sama loučím, mějte se pěkně z Černého mostu a zatím hodně zdaru.